Milí přátelé, doufám, že jste se všichni řádně vyspali, že jste strávili příjemné ráno a začali bychom dnes náš program druhého dne, druhého fóra dialogu, téma křesťanská identita a demokratická kultura v měnící se Evropě. Pořadateli, jak už bylo včera řečeno, ale zopakujem, Česká křesťanská akademie ve spolupráci s Konrad Adenauer Stiftung a dalším partnerem, kterým je Centrum pro politickou filozofii, etiku a náboženství Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a pod záštitou ministra kultury České republiky pana Daniela Hermana. Prvním bodem našeho dnešního programu je kulatý stůl. Ve svých programech máte ho rozdělen na část A a B. Nebude to symetrické, ta část A bude delší. Ukončili bychom diskuzi k ní v 11.15, následovala by krátká, maximálně 10-minutová přestávka a ten bod B by byl kratší, tak asi v rozsahu 20 minut do oběda. Všichni máte ve svých materiálech stručná CVčka a charakteristiky panelistů, a protože času je málo, tak já bych každého si dovolil jenom jednovětově představit. Tak pan profesor Luboš Kropáček, pan docent Pavel Hošek, pan doktor teologie Pavel Černý, no a vítám taky pana faráře a známého mediálního křesťanského pracovníka, pana Tomáše Zikmunda. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. Budeme postupovat tak, že panelisté nám nejdříve přednesou svá stručná expozé, pak dostanou velmi krátký čas, aby případně oslovili sami sebe s nějakými dotazy nebo připomínkami. A pak budeme pokračovat všeobecnou diskuzí, do které se můžete zaplnit, ale program bude vyžadovat, abych ji utnul v 11.15. Takže prosím vás, milí kolegové, máte slovo. Může mít podle toho, jak jste psáni, prosil bych pana profesora Kropáčka. Vážné sestry a bratři v Kristu, vzhledem k tomu, že času je málo a že jsem byl osloven jako první, tak budu muset i stručně uvést to, k čemu se asi podrobněji budou dostávat i ostatní kolegové. Jaké vůbec křesťané zaujímali postoje k islámu, když se najednou v 7. a potom 8. století začal objevovat na světové scéně jako nové náboženství. A teďka jenom telegraficky. Ten první teologický názor byl, je to nová christologická hereze, dědictví Ariánů. Druhý názor u Tomáše Akvinského, taky shrnuji jenom velice krátce, omlouvám se Dominikánům za to krátké shrnutí, je to nové náboženství, se kterým nemůžeme diskutovat na základě písma, které oni nemají, ale můžeme s nimi diskutovat jenom na základě samotného rozumu, tak jako s antickými filozofy. Potom v 15. století, v době, kdy Turci dobývají Konstantinopol, tehdy píše Mikuláš Kuzánský De pace fidei a přichází s myšlenkou možné jakési konference, velmi moderní myšlenka, konference různých náboženství, která zjistí, že mají mnoho společných hodnot,
a začnou je vzájemně poměřovat, no a potom přirozeně zjistí, že nejlepší formulaci, nejpřesnější má křesťanství. Jo, ale, čili to jsou různé postoje v minulosti, potom v 19. století najednou se začíná postupovat sekularizace a včera tady padlo to, že sekularizace je vlastně určitou pluralizací, Evropa se stává pluralitní a dostáváme se už k současnému pojetí, kde tedy před už 51 lety vrcholí změna postoje konkrétně katolické církve, ale ve Světové radě církví je tomu obdobně pohled na i jiná náboženství jako možná místa a nástroje také spásy na základě odlesku té společné pravdy, která je dána Božím plánem spásy pro všechny lidi a mimochodem i Kristovou zásluhou, že jo, Kristovým vykoupením, které také platí pro všechny, jak mimochodem druhý vatikánský koncil vtělil i do nové liturgie Velkého pátku, že jo, čili tento nový přístup, ale pak přichází to, že apel na dialog, který se stává od doby blahoslaveného Pavla VI., který s tím vychází jako s důležitou myšlenkou a který se stane potom jakýmsi taky vyústěním toho, co říká druhý vatikánský koncil o těch jiných mimokřesťanských náboženstvích, tak že ten dialog začne být narušován od 70. let postupnou, třeba pokud jde o islám, rady radikalizací některých názorů, mohli bychom to osvětlit politickou situací, ale na to nemám čas, ale zkrátka a dobře, ale islám se začíná vyvíjet způsobem, který vede až k současné době. Včera zde z těchto míst hovořil pan profesor Halík o jakýchsi i krizových momentech a revizi pohledu křesťanů na svou vlastní identitu na křesťanství. Islámský svět je postižen ještě hlubší krizí. Skutečně je silně polarizovaný, rozpolcený a rozpolcený až do té míry, že teče krev. Stačí, když řeknu Irák, Sýrie, Jemen, mohl bych ale i pokračovat dál. No a teď jenom k dovršení tohoto tématu dva citáty. Egyptský jezuita, velmi respektovaný a často citovaný ve vatikánských dikasteriích, Samir Khalil Samir, se přímo vyjádřil v tom smyslu, že islám je dnes v nejhorší fázi svých dějin. Přičemž počet jeho stoupenců stoupá. Nepochybně velkou natalitou a i jinými faktory, ale trpí vnitřní krizí. A teď další citát od muslimského představitele, bývalý muftí francouzské Marseille, alžírského původu, Soheib Ben Sheikh. Nedivím se, že se lidé bojí islámu. Já sám, nebýt muslim, bych se dnes ptal, co je to za náboženství, že se ho dovolávají zločinci. To je tedy argument, který svědčí o té hluboké krizi. A teďka moje téma, o kterém jsem hovořila, eventuálně v diskusi bych o něm mohl hovořit podrobněji, teď už asi nemám čas, chtěl jsem hovořit o tom, jak my křesťané dneska ve vztahu k muslimům můžeme rozlišovat konkrétně o tématu, kterým se zabývám, jsem chtěl hovořit a jsem připraven v diskusi na to taky odpovídat, jaké názorové skupiny nebo jaké typy názorů najdeme mezi muslimy, jednak komunitami, pokud vůbec
někteří ti muslimové žijící v Evropě se počítají za příslušníky nějaké komunity a nebo si svou víru střeží, ale nehlásí se k nějaké. Já jsem se s tím setkával, když jsem pracoval v určitých evropských strukturách křesťansko-muslimského dialogu, že někteří se nehlásí. Hovoří se o imaginárně, o pomyslných komunitách, imagined communities někdy, ale jsou i nereálné, čili jaké jsou typy těch od pragmatiků, kteří se plně integrují do evropského prostředí, po takové tradicionalisty, kteří hledají to, čemu se právnicky říká překrývající se konsenzus, smír s těmi právními institucemi v Evropě na základě vlastní islámské tradice a s používáním islámských koránských termínů. I to je možné, mohu posloužit detaily, pokud na to bude čas, anebo v některé pozdější publikaci. A nebo potom, ale máme tady tu širokou škálu těch různých typů, bohužel až k ten typ těch radikálů, kteří skutečně dělají ostudu náboženství, ke kterému se podle názoru velmi mnoha čestných muslimů neprávem odvolávají a hlásí. Tak tím bych pro tuto chvíli končil. Děkuji, pane profesore. Mohli tedy pokračovat tak, jak je uvedeno tady na programu, čili bych prosil pana docenta už. Snad to bude fungovat. Dámy a pánové, dobré ráno. Já moc děkuju panu profesoru Kropáčkovi za to, že nás uvedl do té krajiny možností vnímání islámu ze strany křesťanů, která v těch uplynulých 14 stoletích samozřejmě jaksi se rozevřela do takového vějíře. Já bych rád doplnil to, co zaznělo, možná takovým praktičtějším úhlem pohledu, který mně osobně připadá velmi inspirující a podnětný v literatuře, kterou studuji i se mi docela osvědčuje v praxi. A sice moudří křesťanští myslitelé už před staletími, když se zamýšleli nad tím, co si vlastně mají myslet o islámu, který se nečekaně objevil na scéně dějin, který používal vlastně odvolání na celou řadu pro křesťany velmi dobře známých postav, témat a tak dále. V Koránu se setkáme s tolika biblickými postavami, že je to až s podivem, kolik povědomé látky vlastně křesťan ve svaté knize muslimů najde. A co s tím tedy jako křesťané máme dělat? Jak to Pán Bůh myslí? Odpusťte, že to je tak triviálně položená otázka, jo? Ale podle mě velmi moudře, už před staletími, položená velikými mysliteli křesťanské tradice. Jak to Pán Bůh myslí, že tady v sousedství křesťanské Evropy vyrůstá nějaká nová kulturně civilizační, pro nás křesťany znepokojivá, leckdy ohrožující, leckdy vzájemné konflikty a střety znamenající věc? Jak s tím máme naložit? A někteří, kteří se pokusili o rozvinutí téhle perspektivy, jak to Pán Bůh myslí, co nám křesťanům tím chce říct, že tedy přinejmenším svolil k tomu, aby islám vznikl a rozvinul se a měl velký jaksi početní úspěch a tak dál. Přešli ještě k otázce, která je možná ještě jednodušší, omlouvám se, nechci vůbec to téma nějak tím trivializovat, kdy při tom pohledu na existenci islámu, tedy z hlediska té výzvy, kterou islám muslimové představují pro křesťany, přešli k praktičtější otázce, co by udělal Ježíš. What would Jesus do? Co by nám odpověděl, kdybychom mohli přímo jemu adresovat otázku, tak jako učedníci v evangeliích? Díval by se na muslimy jako na Samaritány?
Hovořil by s nimi podobně jako se Samaritány? Ten příklad, že vlastně máme-li v Novém zákoně najít něco jako muslimy, vzhledem k tomu, že Nový zákon vzniká 700 let před, nebo 600 let před vznikem islámu, no tak tam nenajdeme odkazy na muslimy, kteří tehdy samozřejmě neexistovali. Ale je to tak, že Ježíšův rozhovor se samařskou ženou a jeho interakce se Samaritány tehdejší doby je vlastně jakýmsi modelem hodným následování. Co by udělal Ježíš a co bychom tedy my jako jeho následovníci, jeho učedníci, jeho napodobovatelé, tedy Kristovci, křesťané, měli dělat ve vztahu k muslimům při tedy přemýšlení nad tou výzvou, nad tou otázkou, čím je islám. A po téhle linii myšlení se došlo k pozoruhodným a podle mě pro křesťany užitečným perspektivám, jakože možná je islám výchovný prostředek pro nás křesťany. Má nás vést k zamyšlení a k tomu, abychom znovu objevili podstatu vlastního křesťanství, abychom si tedy protříbili a projasnili a promysleli a řekli sami sobě, čím je naše křesťanství právě tváří v tvář tady tomu zrcadlu, nebo tady tomu jaksi možnému příměru, v čem je tedy islám jiný, v čem dál zůstaneme z dobrých důvodů křesťany, přestože se tady ta islámská alternativa nabízí také i jako světonázorová náboženská alternativa. A co máme konkrétně prakticky dělat? Co by udělal Ježíš, kdyby čelil podobné situaci jako my křesťané, teda dnes na Prahu 21. století, tváří v tvář například, a teďka už směřuji k závěru a řeknu několik velmi úplně konkrétně praktických jaksi rozvinutí tady té perspektivy, tady té myšlenky. Co by udělal Ježíš tváří v tvář té ohromné humanitární a materiální nouzi ve velké části muslimského světa? My samozřejmě tohle musíme do značné míry také nechat profesionálům. Kdyby bylo mezi těmi profesionály, kteří se na to dokážou dívat kompetentním pohledem, tedy politologie, sociologie a tak dále, jak vlastně vůbec řešit ty velké humanitární problémy takzvaného třetího světa nebo těch vlastně početně převažujících chudých lidí, se kterými sdílíme zeměkouli, z nichž daleka ne všichni, ale velká část jsou muslimové. To jest, nejde to úplně zobecnit, ale když přemýšlíme o tom, co my křesťané máme tváří v tvář islámu a ve vztahu k muslimům dělat, tak je dobré si připomenout, že 9 z 10 z nich jsou jakoby mimořádně chudí a potřební lidé. Žijící v podmínkách nedostupnosti lékařské péče, žijící v podmínkách, kde se zápasí s takovými věcmi, jako je gramotnost, jako je umět číst a psát. Jo. A to jsou velké a závažné rozměry té současné situace, přestože nesouvisí primárně s náboženskými obsahy islámu jakožto islámu. Jo. Čelili bychom úplně stejným výzvám, kdyby se jednalo o buddhisty. Jo. Konec konců, tohle je podle mě perspektiva, která chybí v těch úvahách. Myslím, nejenom akutní, humanitární, charitativní, obětavá péče o lidi, kteří jsou v aktuální intenzivní nouzi, tam jistě je zřejmé, co má každý křesťan jak si dělat, ale z dlouhodobých hledisek, z strategického promýšlení, jak to vlastně celé na té dnešní, abych tak řekl, zmenšené zeměkouli, kde teda, jak se říká o některých činžovních domech, že dům je ve společné péči obyvatel, jo, my musíme se nějak přece dohodnout o vzájemně přijatelných, rozumných podmínkách společného obývání téhož činžovního domu jménem země koule. Že? A tím, že zase, aniž by to souviselo přímo s naukovými obsahy islámu, muslimů je něco mezi čtvrtinou a pětinou obyvatel současného světa. To znamená, je to strašně moc lidí, což je taky důležitý rozměr té výzvy, která stojí před námi, tak na jednu stranu ta velmi vážná, neuspokojivá situace nouze a bídy ve většině současného muslimského světa. Víte, že ropní miliardáři mezi muslimy také jsou, ale příliš se o ty svoje miliardy nedělí. Takový už miliardáři bývají, že se zas tak moc nedělí o ty své
nadbytky a zdroje. Nicméně při přemýšlení, co by udělal Ježíš tváří v tvář té nouzi, která je příznačná pro tak velkou část současného světa muslimů, si myslím, že je jedním z naprosto klíčových momentů, nad kterými bychom měli přemýšlet. Takže vedle výzvy, která je asi zřejmá a platí pro všechny pozemšťany dnes, že se musíme snažit porozumět, že je dobré, abychom si prostě v rámci možností zkusili přečíst ty základní knihy Duchovní cesty islámu od tady milého pana profesora Kropáčka. Prostě obeznámit se s tou věcnou obsahovou stránkou islámu. To si myslím, že je velký úkol a máme v tom jaksi velký domácí úkol. Jo? Víme, že tady z důvodu politických podmínek je obecná gramotnost ve věcech náboženských na velmi nízké úrovni. Pokusit se porozumět, pokusit se pomoci, pomoci tam, kde vidíme bližního v nouzi, kde vidíme bližního v nouzi, ať je nábožensky, kulturně, etnicky, kýmkoliv. A také, a to jsou dvě důležité věci, které podle mě platí pro nás jako pro křesťany, obavy, znepokojení, úzkost, které jsou dneska rozšířené z důvodů pochopitelných a určitě omluvitelných. Já si nemyslím, že bychom měli nějak ostře kritizovat nebo odsuzovat lidi, kteří dneska mají strach z radikalizovaného islámu, kteří mají obavy o svoje děti v souvislosti s teroristickými činy, které se odvolávají na islám. Já si myslím, že je třeba mít pochopení, porozumění a naslouchající pozornost pro lidi, kteří jsou znepokojení. Na druhou stranu my jako křesťané přece máme vnitřní zdroje, abychom tomu strachu nepropadali. Když mi odpustíte, že zacituju veršíček z písma, Bůh nám nedal ducha strachu, ale ducha síly, lásky a rozvahy. Máme vnitřní zdroje, abychom nepropadali strachu, abychom nešířili paniku, abychom nepřilévali oleje do ohně. Strach je špatný rádce, strach má velké oči, strach působí muka, bolí a člověka posouvá neblahými směry, proto Bible znova a znova a znova a znova a znova a znova nabízí vysvobození ze strachu. A poslední věta, kterou řeknu, vedle pokušení strachu, se kterým musíme jaksi bojovat a máme k tomu vnitřní zdroje jako křesťané, je tady pokušení, aby jsme se tváří v tvář tomu znepokojení a té nejistotě, kterou před nás staví výzva islámu, začali hádat mezi sebou. Křesťané se vzájemně nenávidí v současné době velmi často na základě svých odlišných názorů na to, co máme tedy dělat tváří v tvář islámu a muslimu. Já vždycky úplně se mi tají dech, když slyším nenávistné výpovědi křesťanů na adresu jiných křesťanů tváří v tvář tomu znepokojení, které pro mnohé z nás pochopitelně, omluvitelně představuje teda situace současného světa. Prosím, mohu-li, nebojme se, máme vnitřní zdroje, překonávání strachu a nezačněme se řezat mezi sebou, protože jsme znepokojení. To bych si dovolil takto velmi prvoplánově vyslovit tady to svoje přání a svoji výzvu. Děkuju za pozornost. Děkujeme a požádal bych nyní o slovo pana doktora Černého. Děkuju. Já bych v návaznosti na včerejší večer ještě připomněl, trochu zaznělo tady, že nemáme vlastně zatím migranty, přistěhovalce v naší zemi. Myslím, že to tak úplně není, protože víte, že máme zde asi 150 tisíc Ukrajinců, že jsou zde tisíce Vietnamců a jsou zde například, je tady nově teď z Mongolska komunita a v příštích dnech přijdou další tisíce Mongolů do České republiky pracovat a mnozí zde také budou zůstávat. Tak myslím, že určité zkušenosti máme, ale je to přece jenom něco jiného. Oni přicházejí z jiných kulturních tradic, někdy náboženských tradic, takže to soužití je položeno možná na některé jiné základy.
Teď se bavíme o té otázce vztahu k muslimům a my máme neblahé dědictví, protože když vzpomeneme na ty tragické křížové výpravy, když vzpomeneme na ty hrůzy, které byly spojeny potom zase ze vpády, třeba turecké vpády do Evropy. Čili to dědictví je velmi, velmi neblahé. Máme teď novou situaci. Žijeme v situaci, kdy počet věřících islámců roste v Evropě a někde dochází k těm napětím, jsou to někdy mezikulturní napětí, ale někdy jsou to také i napětí mezi těmi náboženstvími. A jsem velice vděčný, že tady oba předřečníci pověděli, že je třeba ty věci řešit, že je třeba si naslouchat a že nás může dialog také i s muslimy velmi obohatit. Já mám určité malé zkušenosti s tím, ale kdykoliv jsem mohl takový dialog absolvovat, tak to obohatilo moji víru. Měl jsem třeba rozhovor, seděli jsme u iráckého čaje a byl to muslim z Iráku, jeden ze Saúdské Arábie a jeden byl ze Sýrie. A teď jsme diskutovali Bibli a Korán. A najednou oni věděli, že jsem duchovní jedné protestantské církve a najednou zazněla otázka, my, když čteme Korán, na nás to tak působí, že se až chvějeme. Co ty prožíváš, když čteš Bibli? Teď jsem musel začít přemýšlet nad tím, jestli někdy nečtu Bibli příliš lehkovážně a vedlo mě to k novým zamyšlením, k novému hledání. A myslím, že o tom to je, abychom si vzájemně sloužili určitými výzvami a vedli se také i k zodpovědnosti. Dovolil bych si ještě připomenout několik zkušeností z Německa, kde mám řadu přátel a jak tam jsou samozřejmě s tou integrací dál, nebo se něco daří a něco se nedaří. A odtamtud můžeme vidět, jak dochází k napětím, jak se někde integrace nedaří a dokonce někde dochází i k určitému zhoršení. Myslím, že ty analýzy z Německa je zapotřebí číst, abychom se i do budoucnosti poučili. Objevuje se v Německu politický islám, a zaznělo tady to, co Pavel Hošek velmi silně zdůraznil, že to platí nejenom pro některé islámské státy, ta chudoba, to zanedbání, ale že to platí také i pro, a to je druhá věc, i pro muslimy v Evropě. A ukazuje se, že v Německu například 70% žáků odchází ze škol, aniž by dokončilo maturitu. Teď dochází k tomu, že pro mladé muslimy jsou hledány manželky v takových těch konzervativních zemích, jako je například Saúdská Arábie, přichází do Německa, vznikají rodiny a tyto ženy, potom matky, ovlivňují děti a vlastně je radikalizují proti té společnosti, ve které žijí. Někdy slyšíme, integrace se v Německu daří. Já myslím, že někde se daří, ale někde se naprosto nedaří. A roste tam počet těch, kteří se považují za vykořeněné. Je tam řada lidí, kteří přišli z Turecka a nebyli přijati ani tou německou společností. Vznikají tam různá napětí. My potom nemůžeme zavírat také oči před tím, co je spojeno s pronásledováním našich bratrů a sester v muslimských zemích. To je to, co lidi v Evropě provokuje, dráždí. Teď se konala konference ve Španělsku, kde katolický duchovní, který slouží v katedrále v Bagdádu,
přijel a vyprávěl, já jsem si to poznamenal, že v Bagdádu je 20 útoků proti křesťanům měsíčně a v celé zemi v současné době průměr 20 útoků, 365 dní krát za posledních 13 let. A on říká, je to 94 900 útoků proti křesťanům. Jeden můj přítel z naší církve má tady manželku a děti v Kladně, tak je už rok ve vězení a v Chartúmu, v Sudánu, protože tam pomáhal křesťanům, byl na letišti zatčen, hrozil mu trest smrti. Teď to prošlo konečně, nejenom naše ministerstvo zahraničních věcí se angažuje, teď se začala už angažovat i Evropská unie, projednal to parlament, ale pořád ho nemohou z toho vězení dostat a neví se, jak to dopadne. Čili musíme si uvědomit i tu diferenci v soudnictví, jaká je v Evropě a jaká je v těchto některých muslimských zemích. S tou integrací je spojeno velmi mnoho problémů. A Němci mysleli, že to zvládnou, že ta integrace půjde, ale naprosto nedali zdroje například do škol a učitelé měli veliké třídy, kde byly děti těch migrantů a neměli zkušenosti, neměli čas, neměli k tomu pomůcky a ukazuje se, že děti třetí generace, těch, kteří už žijí v Evropě, neumějí německy. A velmi často se radikalizují. Přicházejí potom imámové, kteří jsou například ze Saúdské Arábie a tu mládež začínají radikalizovat. Čili to jsou ty evropské problémy, to je ten současný vývoj. A velmi obdivují tu odvahu i Německa a Rakouska, kteří dokázali zřídit na univerzitách katedry pro vzdělávání imámů, aby mohli být vzděláváni v evropském kontextu, a ne aby přicházeli právě z těch úplně vzdálených zemích. A potom jsem velice vděčný za to, že jsem mohl také prostřednictvím Pražského centra Mozaiky se dozvědět o imámovi a filozofovi, který se jmenuje Fethullah Gülen, a dozvědět se o tom, jakým způsobem na základě Koránu chápe člověka. Člověka, který je stvořením Božím a který nejdříve je Boží stvoření. A potom je teprve muslim nebo křesťan. Ale nejdříve je Boží stvoření. A to nám dává naději, že můžeme společně pracovat pro lidskou důstojnost. A v tom vidím to veliké dědictví křesťanství, které k tomuhle může přistoupit. A proto žádná nenávist a odsuzování by nemělo mít místo a měla by nastat skutečně tvořivá spolupráce. Však jsou oblasti, například i etiky, kde jsou velmi silné průniky s islámem, kde se můžeme postavit na stejné věci. Vezměte třeba eutanázii, ustanovení eutanázie, které ostatně před několika lety společně podepsala Česká biskupská konference, Ekumenická rada církví, Federace židovských obcí a také i islámské společenství v Evropě, tedy v České republice. Čili to jsou věci pozoruhodné, novináři z toho byli velmi překvapeni, jak je to možné, že jsme se najednou v něčem mohli také shodnout. Děkuji. Dobrý den. Já jsem si to napsal, dovolte mi to přečíst. Přenesme se na chvíli na druhý břeh oceánu, do Spojených států. Katolík, protestant, muslim a žid zde debatují při společné večeři. Katolík je v ekumenickém ohledu obzvlášť iniciativní a jako první nastoluje téma večera.
Mám velké štěstí, odkrývá své karty před svými druhy. Chystám se koupit Citibank. Protestant nechce zůstat pozadu a okamžitě mu kontruje. Pokud je o mne, jsem velmi bohatý a hodlám si pořídit vlastnická práva na General Motors. Muslim se svými křesťanskými kolegy nechce nechat zahanbit a prohlásí hrdě. Jako princ disponuju pohádkovým bohatstvím a rozhodl jsem se koupit Microsoft. Poté všichni obrátí oči ke svému židovskému příteli a čekají, co na to všechno řekne. Žid nespěchá, zamíchá si kafe, položí lžičku pomalu na stůl, usrkne si kafe, podívá se na všechny jednoho po druhém a nenuceně vysloví jediné slovo. Neprodám. Židé by nás, křesťany a občany Evropské unie, mohli inspirovat nejen svou prastarou hlubokou duchovní tradicí, na níž navazujeme, ale od poloviny 20. století i svou realistickou politikou. Jak kdysi napsal Petr Pithart, novodobý izraelský stát si ve svých dějinách od roku 1948 nemohl dovolit prohrát ani jednu válku. Jinak by už nebyl. Naslouchejme v tomto ohledu Židům i dnes, kdy Evropa, nikoli ovšem střední Evropa, týká se to té jižní, západní a z části severní, je už nasycena uprchlíky, jejichž příliv přitom neustává, a odhlédněme na chvíli od bolavého vztahu Izraelců a Palestinců. Nebylo by prozíravé nenechat si poradit. Asi jste všichni slyšeli v DVTV před pár dny rozhovor Martina Veselovského s Danielem Shiftanem, izraelským politologem a bezpečnostním expertem. Ten upozornil na tři hrozby, kterým Evropa čelí. Za prvé, demografickému úbytku, což podle něj vypovídá i o určitém pesimismu Evropanů. Za druhé, nedostatečné úctě k hodnotám, které Evropa představuje. Kdo postrádá hrdost na své duchovní kořeny a civilizační vzepětí, nemá podle něj budoucnost. Tato neúcta k vlastním kořenům i způsobu života se u Evropanů projevuje i tím, že zatím dostatečně vážně neřeší otázku reálné schopnosti tak velkého počtu imigrantů přizpůsobit se jejich stylu života, náboženským tradicím a politické kultuře. A s tím souvisí i třetí hrozba, že totiž nejsou imigranti jako imigranti, záleží odkud přicházejí a pokud se rekrutují se zemí jako Afghánistán či arabské státy, tak si sebou budou přinášet ve svém způsobu uvažování i to, na co byli zvyklí, totiž destruktivní politickou kulturu, kde silnější likvidují slabší, neboť v jejich mateřských zemích neexistuje občanství v evropském slova smyslu. A pokud se někde v těchto oblastech udržuje stabilita, tak jen v diktaturách. Shiftan řekl mnohem víc, ale to nám nyní postačí. Tím se dostávám k vlastní tezi mého referátu, která se týká vztahu křesťanů a muslimů v naší zemi, respektive střední Evropě, a souvisí s nedávným 235. výročím tolerančního patentu osvíceného císaře rakouského Josefa II. Byl datován ke dni 13. října léta páně 1781. A byl přijat nově legalizovanými náboženskými uskupeními s nadšením, přestože jim nedával rovná práva se samospasitelnou, jak se tehdy říkalo, církví katolickou. Navrhuji, aby se onen toleranční patent stal inspirací pro právní a kulturní zakotvení islámu v tomto středoevropském prostoru, a to po tak dlouhou dobu, dokud zde islám nezdomácní, neosvojí si naši politickou kulturu a nebude připraven na úplnou rovnost před zákony.
Víme, že kulturní návyky se tvoří po dlouhé generace, a tak není možné očekávat, že imigranti z muslimských zemí budou hned schopni se adaptovat na naše poměry. Jedna věc je nasytit hladové a ošetřit nemocné, to se musí dít bez prodlevy. Druhá věc je ale schopnost přemostit civilizační propast mezi našimi civilizačními okruhy, což není totéž jako naučit se používat mobil nebo počítač. Chce to čas a hlavně motivaci ze strany těch, kdo přicházejí. Co znamenal toleranční patent? Tato josefínské opatření legalizovalo konkrétní nekatolické vyznání, myslíme nyní třeba na ta evangelická, umožnili jejich veřejnou existenci, ale určili jim tato omezení. Evangelické modlitebny měly být stavěny mimo hlavní ulice, nesměly mít věže ani zvony. Evangelíci, kteří se k tolerovaným církvím přihlásili, museli umět své rozhodnutí obhájit před příslušnými komisemi a absolvovat 6-týdenní cvičení o znalosti katolické nauky. Veškeré své stavební i církevní projekty i platy svých farářů a katechetů museli hradit si sami. Analogicky k tomuto osvícenskému počinu, totiž náboženské tolerance, bych doporučoval, aby v budoucnu muslimové v naší zemi, případně střední Evropě, nezískávali přímo náboženskou rovnoprávnost, ale byli dosud za určitých podmínek pouze tolerováni. To znamená, mešity by si nemohly stavět na náměstích a v centrech měst, ty by měly být vždy bez minaretů, to je důležité, bez minaretů, bez věží a bez hlasitého vyvolávání k modlitbě. Měly by být hrazeny z prostředků muslimů žijících na území toho, kterého státu, nikoli ze zahraničních darů. Zároveň by měli muslimové prokázat, procházet taky těmi školeními, aby vedle základů jazyka měli povědomí i o jakési elementární povědomí o náboženských, kulturních a politických dějinách naší země a Evropy. Navíc muslimští imámové zde působící by se měli vykázat vysokoškolským vzděláním z Evropské univerzity, aby vůbec bylo s kým vést dialog. Muslimské děti by museli chodit do našich škol bez jakýchkoliv nároků na výjimky v podobě šátků. Ženy by si nesměly celé zahalovat obličej. Hidžáb může být i krásný, ale nikáb a hlavně burka nemají ve střední Evropě své místo. Mluvím úmyslně především o střední Evropě, protože západní země již mají na svých územích miliony muslimů a těžko měnit pravidla za jízdy. Měli bychom se k tomu chovat, k této věci chovat prozíravěji než naši sousedé na západě, aniž bychom se ovšem uchylovali ke krajnostem a hloupé islamofobii. Je potřeba předpokládat, že muslimů bude zde přibývat, že se tomu trvale neubráníme. Protože má islám dosud nezvládnuto v sobě otázku násilí ve věcech víry, je potřeba, aby byl držen zkrátka, přičemž děti muslimských imigrantů by měly naopak vyrůstat v české společnosti plnokrevně a co nejintenzivněji. Vycházím přitom, a už se blížím pomalu k závěru, z poznatku takřka sociologického, že tam, kde islám žije v menšině a musí si své pozice stále znovu obhajovat, se ukazuje jako společenský přínos. Mám na mysli konkrétně Indii, kde se muslimům dokonce podařilo překonat kastovní myšlení ještě lépe a důsledněji než křesťanům. Menšinový islám je i nábožensky produktivnější a přesvědčivější, protože se více zaobírá vnitřním jádrem své víry než povrchními, často zneužívanými vnějšími projevy. Islám je fajn, je to oslnivé náboženství, tím spíše je třeba na něj zatlačit, aby vydal svou šťávu. Předkládám tento nástin potenciálního modelu soužití s islámem jen z toho důvodu, aby bylo lze najít nějakou schůdnou cestu mezi bezbřehým pluralismem, který nemá v sobě nastavena žádná kritéria, a paušálním odmítáním všeho, co jen trochu zavání islámem a imigrací. Jde o jedinou věc.
o přípravu společné budoucnosti křesťanů a muslimů na našem území. Při přípravě budoucnosti není možné být sentimentální. Na toto téma mluvil Ježíš a dokonce předložil svým učeníkům za vzor nepoctivého správce, který svým chytrým postupem ve chvíli, kdy mu teklo do bot, získal pochvalu svého pána. Vždyť synové tohoto světa jsou vůči sobě navzájem prozíravější než synové světla, pravil Ježíš. Je patrné, že náš pán, jakkoliv jej uctíváme jako nejsvětějšího spasitele, nepostrádal zemitost a smysl pro realitu. Ostatně byl to Žid. Děkuji vám za pozornost. Vzhledem času bych velmi rád už otevřel všeobecnou diskuzi, ale přece jenom je nutné zeptat se nejprve panelistů, zdali cítí závažnou potřebu komentovat něco z referátu svého kolegy, či si vyjasnit nějaké otázky vzájemnými dotazy. Prosím, je něco takového? Já jako musím vyjádřit, že nesouhlasím tak zcela s těmi požadavky, které tady pan kolega Zikmund uváděl na to, v čem by muslimové žijící na našem území měli být omezováni. S něčím z toho souhlasím. A mimochodem, byl tady zmíněn toleranční patent Josefa II. Já bych připomněl ještě jiný zákonodárný akt, Islám Gesetz, neboli zákon o islámu, který byl vydán v Rakousko-Uhersku v roce 1912 a dával muslimům, tehdy totiž po 1908 Rakousko-Uhersko anektovalo, právně si osvojilo Bosnu-Hercegovinu. Občany podunajského soustátí se stal téměř milion muslimů. A Rakousko-Uhersko to dokázalo reflektovat tím, že po tříleté práci komise specializované, která se dotázala i u sekretáře papeže velmi konzervativního Pia X. Mariho de Val, i ten s tím souhlasil, vydalo tento zákon, který dával vlastně muslimům tatáž práva, jako mají i jako měla i tedy většinová římskokatolická církev a jako měla helvécká církev a jako měla augsburská církev. Tatáž práva, možnost mít takovou organizaci, no a ale zároveň bylo řečeno, že v rámci plné náboženské svobody nemohou nějak se hlásit nebo praktikovat něco, co by bylo v rozporu se státní legislativou. A konkrétně šlo jednak o polygamii, ta nebyla dovolená, a potom o ty tělesné tresty podle šariatského trestního práva. Taky nebyly dovoleny. Mimochodem, tento první zákon tohoto typu v Evropě se stal i mnohem později, i po druhé světové válce, určitým vzorem legislativy, která někde byla přijímána, někde nebyla. Ale byla to královskými dekrety v Belgii, byla přijata také takováto legalizace přítomnosti islámu a potom ve Španělsku taky určitým dekretem to bylo. Jinde takový zákon není. U nás není žádný zvláštní zákon o islámu, že jo? Je jenom někde. V Polsku ho už měli od 1934 podle toho rakouského, zase pro tatarskou menšinu mimochodem. No, ale teď tedy k tomu, jenom protože jsem vyslovil nesouhlas, některé myšlenky teďka, tento Islám Gesetz z roku 1912 v Rakousku platil až do loňského roku. Loni na přelomu února a března byl nahrazen novým zákonem, který tam má ty dvě podmínky, které tady zazněly taky v tom. Ano,
zabezpečit kvalitní vzdělání imámů, a to tím způsobem, že vláda uvolnila prostředky ze státního rozpočtu na Vídeňskou univerzitu, aby tam vybudovala studium islámské teologie. Jejíž absolvování se stane předpokladem pro výkon funkce imáma. A druhá věc, zákaz přijímání těch prostředků ze zahraničí. To tam je, ale nejsou tam teda taková ta omezení a já taky bych s nimi nesouhlasil, třeba omezování možnosti, aby dívka, pokud sama si to přeje a není manipulována nikým ze své rodiny ani nikým ze svého okolí, aby měla právo nosit šátek na hlavě, hidžáb. Nevidím důvod, proč ne. Samozřejmě něco jiného je ten nikáb zahalující obličej a něco jiného jsou ty burky, tak jak se v Evropě dneska u nás chápe pojem burka. Ono arabský burku může vypadat taky trošičku jinak než ten afgánský model, který je u nás i na internetu, ho najdete jako jediný význam toho burka. Tak to samozřejmě ne, ale jinak určité míry svobody, anebo taky bych nesouhlasil s tím zákazem minaretu. Víte, že Švýcaři si to schválili taky, že nadále mešity nesmí být. Ono pro islám to není zásadní. Ona mešita může fungovat docela dobře bez minaretu, ale proč to zakázat, pokud by to bylo země na okraji. Tady v Praze je mešita z roku 1992, tam na Černém mostě, jo, tam už to nemůže rušit vůbec nějak panoráma pražských věží a tak dále. Takže končím, takže jenom vyslovuji s tím, že se všemi těmito omezeními, jak si já bych nesouhlasil. S některými ano a s některými ne. Prosím pěkně, je ještě mezi panelisty něco, co by bylo možno velmi stručně vyjasnit? Zdá se, že nikoliv. Přistoupili bychom tedy k otevření diskuze. Vidím prvního přihlášeného. Dobrý den, já bych měl dotaz na pana profesora Kropáčka, právě aby řekl, jaká je současná situace muslimů u nás, jaké jsou názorové proudy u nás, možná v Evropě, jak u nás. Děkuju. Velmi, velmi stručně. Teďka po nás sem přijde další panel, který se má zaměřovat právě na otázky islámu u nás. Bude tady hovořit pan Ezeranjik, který patří k tomu typu, kdybych se dostal k té typologii islámu, tak k tomu typu otevřenému, který navazuje na, taky zde byl jmenován Fethullah Gülen, který bohužel o něm občas čtete dneska v novinách i věci velmi ošklivé, které o něm tedy šíří dneska oficiální vláda. Jinak já jsem se setkával s gülenisty i na různých konferencích křesťansko-muslimského dialogu, kde to byli profesoři, učitelé, akademici z různých tureckých škol. Dneska jsou vyházeni ze svých míst, a někteří dokonce i uvězněni. No ale abych tady odpověděl na tu otázku, ta moje typologie a jen to v budově, většina, přesné statistiky nejsou, ale většina jsou lidé, kteří pragmaticky berou svůj život v evropské společnosti a dodržují její zákony a potom jsou ti, kteří dokonce ze znepokojení s těmi negativními rysy islámu, islám zcela opouštějí, buď to, ještě v mírnější verzi, volají po jeho reformě,
vyšla u nás řada zajímavých knih na, to, na, knih na toto téma. Třeba ta Ayaan Hirsi Ali napřed byla úplně, tedy se dostala na ateistické pozice, dneska ve svém posledním díle česky vyšlo taky Kacířka, už volá tedy po určité reformě, nebo v Německu možná Hamed Abdel Salih Der Untergang der Islamischen Welt, který před 4 roky už vydal knihu, která varuje před tím, že z muslimských zemí se budou valit spousty utečenců po kolapsi muslimských zemí. On to plánoval, že to nastane za 30 let v souvislosti s vyhasnutím ropných zdrojů. Ono už to začíná o trošičku dřív, bohužel, ale teďka ty další typy. A pak tady jsou ti muslimové, kteří hledají zakořenění své víry v dobrém soužití jednak s těmi evropskými sekulárními společnostmi, anebo i s křesťanstvím. To je třeba organizace Mozaiky, kterou zde představí její hlavní představitel Ezer Rancic po naší malé pauze. A potom dál jsou takové určité mezitypy, spousta, ty typy nejsou úplně uzavřené, neprostupné, některé významné osoby, o kterých by se dalo dlouze mluvit, publikovali zajímavé knihy, které u nás vyšly taky i v českém překladu, taky na to nemáme čas. A jenom tedy, to jsou takové typy. V České republice není asi přítomen ten typ, který v západní Evropě už je nuceně předmětem dohledu speciálních bezpečnostních služeb. Počítá se v Německu, že jde o několik stovek lidí, ve Francii také, v Belgii také a v České republice panuje přesvědčení, že tento typ není a nebude. Doplnění. Já se omlouvám, já bych s dovolením jednou větou doplnil to, co právě řekl pan profesor Kropáček. Já si myslím, že je zřejmé, jak i bratr farář Zikmund ten princip vyslovoval, že hostitel určuje pravidla hry a že v téhle věci Evropa musí opravdu zapracovat na tom, aby si vyjasnila ta vzájemně závazná pravidla hry, co se týče toho politického a právního prostoru v Evropě. To, že to vyjasněné leckdy není, to, že tam leckdy prostě je vágnost, která umožňuje lecos možného, to je prostě problém, s tím je třeba něco řešit. Tady je třeba prostě jasně položit na stůl pravidla hry, která jsou závazná pro všechny občany Evropy a v tomhle bez škodolibosti, bez naschválů, bez nepřátelství, věcně, laskavě, vstřícně a zároveň zcela prakticky vyjednat podmínky rozumné koexistence. To je, myslím si, úplně jasné a vůbec to není v napětí s tou humanitární pomocí lidem v nouzi. Zároveň ale v návaznosti na to, co řekl pan profesor Kropáček, všimněme si, že tak často zaznívá ta statistika vlastně pro mě alespoň překvapivě obráceně, než by měla zaznívat pro nás, kteří teda si přejeme, aby to pokud možno do budoucna bylo dobré. Řekne se, že snad až 5% muslimů tam a tam souhlasí s islamistickou ideologií, nebo snad až 8% muslimů se dopouští nějakých činů za hranicí zákona v přistěhovaleckých komunitách tam a tam. A mně připadá vlastně až překvapivé, proč se neřekne, že 82% nebo 96%, to znamená ty skoro všichni ostatní, jsou teda tím pádem na naší straně a my na jejich. Alespoň v tom smyslu, že máme stejný názor na to, jestli ty hrozné činy, kterých těch několik stovek nebo tisíc lidí teda zlých, špatných, fanatických, kteří dokážou samozřejmě nadělat spoustu problémů, které nejde zlehčovat, ale to, že prostě ty statistiky vlastně ve skutečnosti by alespoň my křesťané, lidé naděje, bychom je měli číst obráceně, to znamená jako vidět víc ten zbytek do 100%,
který je víceméně vždycky většina, která si prostě přeje žít v klidu normálně a která se stává z obyčejných lidí, jako jsme my všichni ostatní, to si myslím, že je třeba na tohle vědomě myslet, abychom oprávněně znepokojení z toho, jak moc škody nadělají ti zlí, fanatičtí lidé, kteří přijali nějakou zhoubnou, nepřijatelnou ideologii. A na druhé straně ta většina ostatních, se kterými přinejmenším je možné pokoušet se navazovat do rozumění a dohody o pravidlech hry, která budou navzájem závazná a která budou posouvat tedy ty aktuálně existující podoby soužití muslimů a nemuslimů nějakým žádoucím směrem dopředu. Děkuju. Prosím vás, kdo dále? Z důvodu času bych prosil o maximální úspornost a stručnost. Prosím, pak jsem tam viděl ještě v blízkosti jednu ruku nebo dvě. Jméno Dominik Martinů. Já mám otázku, jestli z celosvětového hlediska je zájem ze strany muslimů o dialog, mezináboženský dialog, protože vím, že třeba katolíci se snaží o dialog s pravoslavím nebo se židovstvím, ale z té druhé strany je ten zájem minimální. A druhá otázka, jestli někteří muslimští učenci nebo teologové stejně kriticky zkoumají Korán a život Mohameda, stejně jako protestantští nebo katoličtí zkoumají biblisté, že zkoumají prostě, co kdy tam bylo napsáno, proč to tam bylo napsáno a jak to mohlo být, jak se to má chápat, tak jestli oni taky aspoň někde takhle kriticky na to nahlížejí nebo zkoumají. Je-li někdo schopen odpovědět, prosím o maximální stručnost. Pokud jde o ten dialog, tak je možné, že ten dialog mezi islámem a křesťanstvím probíhá intenzivněji než mezi třeba katolickou církví a pravoslavnou církví. Že jo? To je momentálně, teda, když bychom se ohlídli za návštěvou papeže Františka v Gruzii, anebo rozhovorem s tím patriarchou Kirilem, je vidět, že ještě nejsou schopni ani společné modlitby. A je tam spíše psychologická bariéra. Ale myslím si, že momentálně se teda otevírá zase znovu spolupráce Vatikánu a Al-Azhar a je celá řada islámských učenců, kteří je ochotna a přímo to iniciuje to dialog s křesťany. Další věc je, pokud jde o to čtení Koránu, to pan profesor odpoví, že samozřejmě je ten pohled je jiný než u nás. A já jsem ještě chtěl doplnit jenom ještě jednu věc do té debaty, že není při posuzování těchto věcí vztahu křesťanů a muslimů, není dobré se teď jenom řídit podle té aktuální vlny imigrace, ale je potřeba se skutečně poučit z toho, jak ta integrace muslimů se daří a nedaří v západní Evropě už od těch 60. let až do současnosti, řekněme za to půl století, to už jsou tři generace muslimů, to není nic nárazového a na to je potřeba se zaměřit, jaké se tam udělaly dobré věci, jaké se tam udělaly chyby. Mluví se o tom, že ve Francii třetí generace muslimů ve Francii dneska je víc vykořeněná než ta první generace. A vytvářejí se třeba v Paříži jsou ohromná ghetta, kde se bojí přicházet i policisté a podobně. Prostě toto je potřeba zamezit, aby se to už nestalo. Vidět, co se udělalo špatně, co se podcenilo a podobně. Ale k otázce Koránu předávám slovo panu profesorovi. Jestli můžu. Jistě víte, koho muslimové pokládají za autora Koránu? Samotného Boha. Čili
tím je dán už určitý předpoklad k tomu, že nebude možné k němu přistupovat stejně, jako v biblistice židovští a křesťanští odborníci rozlišují literární žánry a jsou si vědomi omezenosti lidských autorů, byť inspirovaných, ale přece jenom lidských a dokonce jejich jména většinou známe, autorů jak knih Starého zákona, tak potom evangelistů a autorů epištol, či Nového zákona. Ale čili byly v muslimském světě několikeré pokusy taky začít rozlišovat v Koránu literární žánry, dopadly špatně. Ti, kdo s tím vystoupili, s takovou myšlenkou, byli ukřičeni, zbaveni svých míst, tedy učitelských a podobně. Ale objevuje se nový trend, ale on už dokonce od 17. století. Není možné poukazovat na lidskou slabost autora, autora Koránu, protože to je Bůh, ale je možno dívat se na to, kdo byli adresáti toho božího poselství. Arabové 7. století. A teď je možná taková interpretace, ale pozor, je už mnoho, dokázal bych jmenovat tady řadu jmen, kdo v tomto duchu interpretují Korán a naše postupné poznávání jeho i se zahrnutím časového faktoru, který tedy ukazuje na to, že v tom 7. století ti Arabové, těmto bylo srozumitelný tímto způsobem. Známý současný třeba iránský myslitel, tom případě Šida, Abdul Karim Soruš, rozlišuje náboženskou pravdu, která je vznešená a trvalá, a naše poznání této pravdy, které je vždycky jenom omezené a postupně se zvětšuje a my postupně začínáme být schopni porozumět něčemu, čemu jsme doposud rozuměli jinak, nebo existují takové varianty o etapovitém poznávání a tak dále. Dokonce, ale pozor, týká se to zase, kdybychom to chtěli vyjadřovat čísně, to jde o intelektuály, malé skupiny, naprostá většina muslimů tedy, a tady to bylo řečeno velice správně, ta se chvěje silným estetickým dojmem, nebo to estetický, náboženským, mystickým pocitem, když slyší Korán nebo ho bere do rukou v té náležité rituální situaci, čili ti asi nebudou přístupní k tomu, ale existuje teda mezi inteligencí a můžeme snad počítat s tím, a tím tedy končím, že určité nějaké reformní, modernizační myšlenky a nějaké uvědomění si vanutí času, že tady v islámu napřed mezi těmi intelektuálními elitami už se dneska pomalu prosazují, pomalu a tak dále. A právě Evropa a Spojené státy jsou prostorem, kde nehrozí teda nějaké ty silné větší tlaky tomu, kdo napíše nebo zveřejní nějaký názor nekonformní k tradici. A ono se to děje. Jo? Tak. Děkuji. Domnívám se, že právě v těchto záležitostech uslyšíme v další části z autentických pramenů, čili bych prosil, má-li někdo z trochu jiného soudku něco opravdu závažného, ale nemáme už víc čas než na jeden nebo dva, tak tam by tady byla ruka první, ta za tebou. Takže zvolám se, pane ministře. Já jsem chtěl jenom doplnit, že vlastně v křesťanství je dlouhá už tradice hermeneutiky, nauky o výkladu textu. A myslím si, že toto je právě teď ten současný problém, jak tedy vykládat Korán, jakým způsobem to rozvíjet. A ještě tam je jeden handicap, že v křesťanství vlastně nemáme předepsáno nějaké státoprávní uspořádání.
zatímco v islámu se objevuje právě to státoprávní uspořádání a tady to bude narážet. Proto čekám, že v Evropě ty veliké diskuse a to řešení, které musí přijít, se bude odehrávat právě v té právnické oblasti. To, na čem se shodneme v tom společném domě, protože my jako Evropané nemůžeme přece potlačit svobodu jedince ani svobodu toho společenství, aby se projevovalo i nábožensky, ale teď, abychom se nedostali do konfliktu s právem. Děkuji, byl jsem upozorněn, že závažné vystoupení by chtěla přednést paní Zuzana. Dobrý den, já bych chtěla podotknout, že myslím si, že v této diskusi se směšuje hodně islám jako náboženství a islám jako národnostní a kulturní příslušnost. Takže já bych chtěla říct, že jsme tady my rodilí Evropané etnicky čiští a jsme muslimové. Takže musím říct, že nevidím moc jako výchozí bod pro dialog, pokud někdo mi chce upírat moje občanská a lidská práva. Nebo jestli byste mi mohl říct, jako na jakém základě vy jako český občan byste upíral mě jako české občance moje lidská a občanská práva. Děkuju. Slíbil jsem tady, jako první jsem zaregistroval ve třetí řadě tady. Tam, ano, máte slovo a pak asi už budeme uzavírat. Sociologové experimentálně změřili, že pokud někde muslimská populace přesáhne 40%, tak vlastně končí vymahatelnost práva toho hostitelského státu. Takže z toho vcelku jednoznačně vyplývá, že je potřeba bránit těm velkým komunitám a pro stát samozřejmě je to nejjednodušší varianta. Já bych tady zmínil římského biskupa Františka, který naopak mluvil o tom, aby ty potřebné rodiny byly přijímány do jednotlivých farností, kde by se vytvořilo vlastně společenství lidí, kteří o ně budou pečovat a tak dále. Čili já si myslím, že hlavní zdroj problémů třeba s těmi muslimy ve Francii, v Německu je tam, kde došlo k velké koncentraci a kde oni vlastně ty problémy svoje si přenesli a teď vlastně ty problémy žijí uprostřed té naší kultury. Děkuji. Ještě tam prosím vzadu za Ilonou Trnkovou, byla ta ruka nejdřív teď. Já len takovou krátku poznámku, že mne sa zdá, že uvažovať tým spôsobom, že vezmeme nejakej skupine časť ľudských práv, ktoré patria všetkým, nie je ani európska cesta, ani nemôže k ničomu dobrému viesť. No, na Slovensku sa to stalo, že sme občanom židovského pôvodu zobrali časť práv, nedopadlo to dobre. Treba uvažovať trochu inak, zdá sa mi.